Ty to děláš v rukavicích nebo normálně rukou? Normálně rukou, jo. Koukáš někdy na větší televizi? No jako mám doma velkou televizi, ale na p***e na to úplně nedívám. Musím na větší televizi, myslím, že to je p***. To si nechceš vidět. To je jak p***, vole, hadica. Ano. Takové přátelé, já vás vítám u nového dílu. Tentokrát jsme tady s Dominikem. Ahoj Dominike. Ještě. Ne Dominike, Dominiku. Jeden znova. Střih. Poprvé. Tak ahoj přátelé, já vás vítám u nového dílu. Tentokrát to bude... Střih podruhé. Ahoj přátelé, tak já vás vítám, nebo vítáme vás u nového dílu. Já tady mám dneska Dominika z Prostějova. Ahoj Dominiku. Ahoj. Je to můj věrný fanoušek, který pozval mé... Ne pozval, přijmul moje pozvání. Střih po třetí, stačí, ne? Ahoj přátelé, tak já vás vítám u nového dílu. Ono spíš teda vítáme vás, já tady mám Dominika z Prostějova. Ahoj Dominiku. Ahoj. A Dominik je takovej, dá se říct, pitmaster mezi grillama na pitbossu. Protože my si dneska, a nebo je to jenom dneska, my uděláme 3 díly, uděláme si taky prasárničky, protože to máte rádi. A zrovna dneska začneme i s bůčkem. Moji fanoušci mají totiž nejradši bůček, já nevím, jak je to u tebe. Píšou si o něj. Píšou si o něj. Snad nejvíc ze všeho. Takže my dneska v prvním díle si ukážeme něco z bůčku a myslím si, že vám potečou sliny jako mě za chvíli. Takže máte se na co těšit a pustíme se do toho. Takže Dominiku, prosím tě, co teda z toho chceš dneska připravit? Řekni mi to, já ti to připravím a. Ale prosím tě, mám tady krásnou skoro půlku prasete a potřeboval bych, jestli mi z toho dokážeš vyřezat takový ty short ribs, ty úzký žebra a ten bůček dát bokem, protože si potom naložíme ty žebra a z toho bůčku uděláme takové kostky do grilu, tak nevím, jestli jsi to už někdy dělal a můžeš se na to mrknout? Určitě, hele. Ukázali jsme si to už před videem, jak by si to potřeboval, takže my už trošku víme, my vám to ukážeme přímo tady na kameře. A myslím si, že to dneska bude dietní díl, ne? Já si taky myslím. Jsme takový dietáři oba, hele. Je to tak. Ty ale jsi... žádný kuřata nečekejte. Kuřata nebudou a bude pořádná prasárnička. Tak jo, tak se na to pustíme. Já si teda vemu náčiní a jdem na to. Můžeš. Tak jo, tak mi teda... Budeš mi tady asistovat, jo? Můžu. Řekni, co mám dělat. No. Jenom koukej. Dobře, tak já se budu koukat. Tak prosím tě. Já si myslím, že se dají použít dva způsoby, buď nožem anebo pilkou. Samozřejmě tím nožem, pokud je to mladý prase, tak ty chrupavky jsou ještě jemný, měkoučky, takže to půjde přeřízneme. Takže si myslím, není to ovězí, takže to dáme pohodě nožem. Úplně stačí nožem. Takže já bych to viděl, takže tomu zatím posledním žebrem a pojedu přes ty chrupavky, přesně jak si říkal, tu dílku těch žeber a uřízneme si to a není co řešit. Ne? Určitě, pojďme na to. Takže já to takhle zaříznu a pak pojedeme přesně, jak jsme si ukazovali. No, chce to trošku víc síly. A pojedeme přes ty chrupavky a uřízneme si celý plátek toho bučku, který vlastně využijeme na ty žebra, jak jsme říkali. Jo, takže takhle může být, Dominiku. Krása, krása. Tak Dominiku, ty si říkáš, že tady z toho bůčku, který nám tady zbyl, ta druhá polovina, že z toho potřebuješ udělat teda ty kostky. Uh-huh. My teda jsme zapomněli, že tady máme ty chrupavky od těch žeber, takže já ti teda vyříznu a pak mi ukážeš, jaký chceš udělat velký kostky a ti to nakrájem, jo? Super. Tak jo, já se do toho pustím. Můžu se dívat? Můžeš se dívat, víš jo. Já si to dohromu nevemu. Já jsem to ještě neviděl. Takže my se sundáme tady ten plátek, nebo ne, sundáme jenom takovou odeřenou jako takovou kapsu. Tím pádem se nám ty chrupavky tady ukážou. Tady se podívám, no to není moc vidět, jo. Ty chrupavky jsou takhle tady v těch místech. Pak nasadím pod ty chrupavky a vyndám si vlastně celý ty chrupavčitý části. Ono potom se to kvůli dá krásně přeříznout nožem, ale to pak nechceš do toho kousat. Tak to je krása. Ještě tady jedna a je to hotový, ale. Ty teda, tady ten samsourek ti tam bude asi vadit u těch kostek, viď? Ale nevadí, dáme ho pryč, klidně to zarovnej. Dáme to pryč, jo. A to tam není. Pecka. Tak. Takhle, mám to hotový, jak teda velký kostičku budem krájet. Ale chceš, můžu ti to ukázat? Ukáž jaký kostky, no, já ti to nakrájím a taky něco dělám. Takový jako prasák, já to říznu prostě tady. A potom mi to stačí nějak takhle 3x3, 4x4 cm, něco takového. Dobře. Tak to bude rychlejší, než když se krájí na šparky. Ne, tak úplně. To je ideální. Ok, tak já ti to nakrájím. A teď tak ukáž tady našim fanouškům, co teda uděláš těma žebrama mezi tím. Dobře. Tak, jako první. Z těch žeber musíme sundat tu blánu. Ty víš určitě, jak se to jmenuje, jak se tomu říká. Nevím, jak se tomu říká, ale Pipmaster mě na to kdysi upozornil. Aha. Já jsem to nedělal, nikdy jsem to nedělal, nepoznal jsem rozdíl v tom, ale sundává se to prej, takže vím, že nějak přes žičku se to dělá, ne? Jo, já jsem si vzal teďka lžičku tady, před chvilkou jsem dopil kafe. To se to dělá nejlíp, jako Pip na to má určitě nějaký speciální. Nechal jsem to tak, ale Pip na to má určitě nějaký speciální nástroj. Já jsem vzal normálně žičku. Takhle to nazvednu. A ani na to nepoužívám ten ubrousek papírový nebo tu utěrku.
ale normálně takhle rukou si s tím ještě pomůžu tou lžičkou. Jo, takže takhle si to nazvednu a od kraje to takhle pěkně celý najednou stáhnu. Pak jak to mám takhle sundaný, tak si to nařežu na jednotlivé kosti, aby se mi s tím potom líp pracovalo. Zaprvé v tom grilu to potom může být kratší dobu, že se to rychleji propeče než v celku a za mě to trošku chutná i jinak. Když se dělají ty žebra v celku, tak jsou takový spíš vařený než grilovaný, než to tady toto je fakt surová grilovaná chuť. Krásně libovej, co? Nádherný úplně, ten buček to cibogo měli dávat dětskám do školy místo svačiny. Tak. Takhle jak to máme nakrájeno, tak já z toho ještě vždycky seřežu tu silnou vrstvu toho sádla. Kamaráde, kdyby tohle, si tohle uvidí Pip. Ale zase on by řekl, to si schovej a namelej si to do burgerů. Taky by to šlo, no. Takže já to prezentuju zdraví jako... Zdraví Pipa. Ahoj Pipe. Já to prezentuju jako líbový žebra a když by tam bylo tady tohle všecko, tak by to nemohlo být. Tohle vypadá daleko líp, než řeknu tohle. Jo, takže za mě seřezat, nemusí se úplně, někdo, kdo to má rád, tak to tam může nechat, ale já to prostě seřezávám. Ale a ty říkáš vydat, děláš nějaký restaurace, nebo máš nějakou restaurace, nebo... Ale tak rád grilluju a otevřel jsem si takovou malou hospudku. Prostě jo. Někdy se zastavek podeš okolo. Já budu muset, no. Jezdíš tam někdy? Jezdím okolo. Třeba do Ostravy? No. A teď jeden člověče do Valašské Meziříčí, to je kousek. To je kousek, to pojedeš, to je, u nás se říká kousek. Na kousek je to. To pojedeš určitě okolo. My tam jedeme na soutěž. Jedete, máš dálniční známku? Mám, na soutěž tam jedeme. Tak, klid. V čem tam budeš soutěžit? V Řezničině. Fakt? Ale moji žáci budou soutěžit. To je paráda. Tak to nebudeš mít čas, to budeš mít plný autobus děcek. Ale oni budou soutěžit a pak budou mít čas, víš? Tak to jo. No a máme nachystaný na kořenu. Na koření. Takhle máme nakrájeno, připraveno. Máme tady teda ty vaničky s tou mřížkou. Co s tím budeme dělat, ale? Hele, nakořeníme to. Máme tady dvě koření. Mm-hmm. Pro tebe mám cherry crush. Aha. Takže s takovou příchutí třešní. A já mám klasický honey rub, který je na ty žebra úplně asi nejlepší. Takže předpokládám, že takhle tady vyložím a pak to posypu. Jo, nějak si to tam naskládej, ať se to... Já už jsem něco nagriloval taky s Pipem, rozumíš, takže já už jo, jako ovládám jasně, tady ty... Jo, jasně, však my si voláme. Mističky. On mi vždycky říkal, hele, dneska jsme celý den grilovali. Hele, a vem si, že já teď o víkendu jsem chtěl grilovat, chtěl jsem tady na té mističce něco pogrilovat. A nemusím ji najít. Říkám, no tak když ji potřebuješ, jo. Musel do krámu. Tak jsem musel vzít alobal a udělat si mističku z alobalu. Ale taky to šlo. Tak sypem, jo, sypačole. Tak sypem. Jak hodně, hele, takhle, jo. Ale neboj se. Nešetří tím kořením. Ti prodejci toho koření taky potřebují něco žrát. Jasný. Silničáři. Silničáři lajnujou. Je to hrozně. Ale je to voní to parádně. To koření. Hlavně tady tohle. Ten haniera. To je dobrý, že? Jak se to tak přímo z toho obalu dá sypat? To si to úplně parádně. Já to můžu tomu obalit, ne? Můžeš, no jasně, normálně to klidně sypat do toho. Už jsem tam hodně vysypal, víš. Tak ale co teď s tím? Hodíme to do gastrošky, jo? Předěláme to do gastrošky a šupneme to do grilu. Bude tam vyklop, uděláš bábovku. Dám bábovku. Ty jsi chodil na písek, že? Když chodil. Ještě dáme? Ještě, dej tam všecko. Máme tam všechno. Se krásně vypeče. Otevřeš mi grill? Otevřu ti grill, pojď to tam dát. No a k tomu dáš asi ty žebra rovnou, viď? Hezky se to využije. Ty jsi už to někdy dělal, ne? Tak vidím to místo tam, viď, tak... Krásný. Takhle se to tam krásně k tomu naskládá. Tady je výhoda, že to je vlastně ze stejného kusu masa, dá se to dělat jako dohromady. Pravda, a je to úplně parádový. Takhle to krásně obskládám, využiju celou plochu toho grilu. A ve stejnou dobu by to mohlo i ven, víte? To si myslím, že asi ne. Bude to díl. To bude trošku díl, ale to se uvidí. Super, to zavíráme. Takhle to vypadá paráda. Tak hele, Dominiku, já už mám takový hlad, člověče. Jak dlouho to bude trvat? Musíš počítat tak 5-6 hodin. Neblbni. Slyšel jsem, jak mi kručí břiše. Hele, nůž už mám čistý. Hele, co to máš za nože vůbec? Hele, já se dívám tady takhle. To je moje nejoblíbenější značka, moji fanoušci to samozřejmě znají. Já mám nejradši Geezer. Ocilku mám teda Dykovku, ale Geezery používám nejraději. Samozřejmě moji fanoušci už vědí, že to najdou u nás na e-shopu obchodmistramalka.cz, tak se mrkni. Hele, zkus si klidně ten už potom, až budeme něco dělat. Krásně se to drží. Parádní, ergonomická a gumová rukojeť. A krásně to drží, že je to mastný, víš? Uvidíš, že na ně pak přejdeš. Pecka, tak já jeden mám, já se musím přiznat. Jo, tak je to ale dneska jsem si ho nechal. Chválím tě, chválím dobrý, tě. Dobrý, v pořádku. Hele, počkej, a takhle co jako? Hele, mám to všechno takhle v kleci, rozumíš, hozený. A pozím to takhle v autě,
jedeš s tím do práce, jedeš s tím na šichtu, všechno, parádní. Paráda. Zamkneš si to před lidma, aby ti do toho nalezli. A... Ale to je jak klec domičky. No jasný, můžeš dát vlastně domičky. Hele, prosím tě, pojďme si teda něco říct, nebo mě fanouškům o tom americkém grilování tady trošku, nebo barbecue to je, nebo co to je, grilování nebo barbecue? Je to barbecue, říká se tomu barbecue, je to takový grilování vlastně low and slow, aha, to znamená, že griluješ na menší teplotu než standardně u grilu a trvá to dlouho. Hele. Spousta lidí z toho má takový strach a bojí se, nechce to dělat, je zvyklý na tu svoji krkovičku, nebo na tu kotletu, která není masná, ale tohle je úplně jako... bezstarostný grilování. Fakt tady to jsem tyhle... chtěl říct, že spíš jako Češi se toho bojí tady to grilování. Tak, je to všeobecně z toho jde strach. Říkají, hele koleno, nebudu dělat koleno, nebudu dělat žebra, nebudu dělat buček, protože to je tuhý, nebude to dobrý, nedodělá se to. Ale tady, když zvolíš správnou teplotu a máš trpělivost, když se necháš to fakt těch 4-5 hodin, 5-6 hodin, tak se nemáš čeho bát. A víš, že to bude jak dort, jak dort. A tady vidíte, milí přátelé, jestli nemusíte vůbec bát. Mám pro to dobrou zprávu. My už jednu várku máme hotovou, takže ježiš, to my spatkáme ze srdce, ty vole. Máš rohlík, doufám. Hele, já jsem si slyšel, že rohlíky se k tomu nehodí, jak jsem je nebral teda. Fakt? No. Já jsem se těšil. Ty vole, vidíte to, přátelé. Tak dneska to dáme na prasáka bez rohlíku. Musíme to bez rohlíku dneska, mimořádně, ale jo. Tak ukáž, mrkneme se na to podívá, pojďte. To vypadá nádherně, člověče. To je krása, že? Za to bych se mohl dívat místo telky večer. Ale za to bych ti zaplatil normálně. Fakt? Já se zvážím. Ale kolik to dáme? Máš hlad? Mám hlad, hlad. Mám hlad vždycky. A je dobře. Já mám rád hladový lidi. Ale to jsou úplně sype, člověče. Jako dort. A ne, ne. Tak, ještě tady vytáhneme. Uček nejlepší dort, ne? Měli, říkám, ne, dávat dětskám, rovnou, no. Dětskám do školy, ty vole, automaticky místo svačiny. No, no. Já si to dám radši na svou stranu, abys to nesvědl všechno. Tak to bude asi stačit, ne? Na určitě, ochutnávku. Určitě. Tak. Tak prosím tě, Dominiku, jak dlouho to tam vlastně bylo, při jaký teplotě a na co si dát pozor? Pověz nám. Tohle jsme tam měli 4 až 5 hodin, nevím úplně přesně, ale dělali jsme to na 130 stupňů, pak ke konci jsme to trošku zesílili, aby jsme měli takovou tu kůrčičku. Teďka by bylo ideální to ještě tak potřít nějakou barbecue umáčkou, a dát si to, ale myslím si, že to bude jako dort. Na co si dát pozor? Důležitý je maso, asi jako vždy, ta základní surovina je nejdůležitější. Pokud máš kvalitní a dobrý maso, tak si myslím, že se nemáš čeho bát. Stačí jenom si hlídat teploty a občas si uždivnout ten kousek, aby ses na to ještě víc těšil, než na začátku, ale jinak si myslím, že se nedá dělat žádná chyba. Ale krásně to vypadá, krásně to voní, pojďme se do toho pustit. Pojďme si dát, pojďme. Přátelé, my jdem do toho. Ty bláho, to se úplně odděluje, hele. Já si okousnu než kostičku, to mám nejradši. Ty bláho. Krásně to voní tím kořením. Na tom je teda tamhle... medovej rap. Je to dobrý, jo? Kde je to? Ten rohlík by to chtělo. Asi to zvládnem. Co ta kostka? Ochutnám tu kostku ještě. To je jiným kořením. Jak to voní. To je totiž třešňovým kořením. To jsou takový, jak ty říkáš, výpečky. Na tom jiným koření trochu. Já to na tom cítě, no. OK, takhle. Já už jsem ho zakázaný dělat. Super. Zelí, knedlík a pivo. A je stačil ten rohlík tomu. To je vynikající. Sami jste viděli, že na tom vlastně nic není. Nemusí se člověk ničeho bát. To je super, ale. Je to úplně jednoduchý. Z jednoho kusu masa, kde máš žebra, máš tam kus bučku, můžeš si to koupit. Přesně. V krámu nebo u řezníka si to nechat nachystat. A z jednoho kusu masa máš vlastně dvě věci, jo. A když to tam dáš po obědě, večer pozveš nějaký kámoše, dáte si pivo, jenom to vytáhneš, obrovská výhoda. Můžete sedět spolu, můžete si povídat a tohle jíst u toho, takže máte společné zážitky a nemusíš stát u grilu a dělat nějaký krkovičky, ty vogo. Jeden vždycky to odnese, že griluje, všichni jsou na jezení a ten to dělá, potom je všechno studený. A... nejlepší u toho peleťáku zapneš a nevšimáš si to. Je to tak? Je to tak. Dneska už jsou propojeny na aplikaci, kde máš aplikaci v telefonu.
a pěkně z domu i v zimě můžeš grilovat, protože jak já říkám, grilovací sezóna nekončí, ta je celoročně, takže se dá grilovat i v zimě, když si pěkně utelky doma, díváš se, kolik má teplotu, pak si tam zajdeš, vytáhneš si to, vlastníš to. Vlastně, že to je takovým. Takže tak. My tady máme ještě nějakou prácičku, ne? Ještě něco máme, no. Ještě to máme tady hodně. Takže přátelé, pokud se vám video líbilo, zapomeňte tam hodně like, odběr a zvoneček, tak vám neodtečí další pěkný video. Napište nám klidně do komentáře, jestli to děláte podobně, nebo co používáte za jiný koření. Rádi si to počneme. Děkujeme všem, co jste na Hero Hero. Nevím, jestli by tě zajímala třeba porážka prasete, jak vypadá od začátku až do konce. Máme to všechno na Hero Hero. A však vám pošlu odkaz jako VIP a podívej se na to. Já se, a vy se podívejte taky. Já se mrknu, ale já jsem z Moravy. My to děláme co chvíle. No tak. Takže přátelé, mějte se hezky. My tam máme ještě nějakou prácičku a uvidíme se u dalšího dílu. Třeba zase tady s Dominikem u druhého našeho pokračování. Ahoj. Ahoj. Já jdu, hele, Dominiku, čau. Čau. Nově máme na e-shopu i moji oblíbenou značku nožů, protahovačku a samozřejmě moji oblíbenou ocilku. Takže teď už budete jenom ostří hoši. A je to všechno na e-shopu obchodmistramalka.cz. Ahoj.